Počkej. A jdu na tento. Jaké? Dinosárek maličký. Nenatáči to, my to vytáže. Já vím, že jsem já, ale to Smrdí. Jej! Marihuánka, no futaj. To je jaký pes obsah. La. Marfušej ho máme, Marf. Tvoje máma je, moje máma, tvoje máma. A to je někdo Marf. Josefína. Máš koupili! Zakupila leží! Padaj mi vlasy! Padaj mi vlasy! Jak mi utíká vždycky pes, takže pozor. Josefína! Vy sama. To zvukneme jak moje máma. Furt na displeji. Jirka má přátelí tebe, veď na Facebooku. Ne. No. To jasně ne. Já jsem si dala totiž Jirku Kanku do přátel, a vám to. To divně má. Tam to bylo. Jestli nevíte, tak se přijďte podívat. Moje číslo 25 zahrada. Zahrada. Ale vám ještě ukážu náš potůček, až najdu, ale to je zítra, no. Tak je škola, Škola, 60 metrů, 60 kilometrů. To máš, to mi patří. Ano, dělopíči. Tvojí mámu šel do píči. Ne, dobrý, já Tady rodinný doly. Rodinný doly kopáme za moji mámu. Za komunisti. Komunisti jsou čuráci, jako každý čurák. Vážený pane Černý, jste odsouzen na 6 let do vězení. Stále točíte videa, která jsou velmi trapná. Nezveřejňujte to na Facebooku ani nikde jinde. Tady je rodinný potok, jej! Rodinný potůček jistě, ale ještě není dodělaný. Moje máma zapínala krupáč, takže jsme můžeme dokopat. Ty umíš tam nějaký desky fotovodu. Ty desky jsou velmi dávné, nekopejte. Kde si čistíte zuby, no? Tady si čistíme. Tady to vyměnilo kolona. Tady máme pneuservis. Dostávám každýho, který je čurák jako já. Jistě, pane Černý, to je velmi trapný. To je krátký video, na to se každý bude koukat. Aha, asi jo. Asi to zřejmě ukončíme, pane, tím to na to říkáte? Tady máme. Pane mámu, ještě na to tady paní Gromová. A bojovat tátu, a co říkáte, pane Černý? Pojem televizu! A teď to zabil, no jasný. No potůček, no šlápněte si, už se neudržíte. Šlápněte si, se nevynoříte. No, more, už mě bolí ruce z toho, co Vždycky pak jste ve škole. Ve škole natočíme, jak jsme dopadli. Zatím